Epidemie koronaviru vrací za volant starší řidiče, kteří dlouhá léta neseděli za volantem. Nově si vozy kupují i lidé, kteří vůbec nikdy neřídili, ale bojí se cestovat městskou hromadnou dopravou kvůli koronaviru. Se objevuje zcela nový fenomén, a to, že se rapidně zvětšuje skupina starších řidičů, kteří si vlastně jakoby i v tom vyšším věku pořizují svůj první automobil, anebo si ho kupují po velmi dlouhé době, kdy velmi dlouho neřídili. K nákupu je vede zejména ta situace týkající se pandemie koronaviru a s tím spojených rizik. Velmi se to projevuje především ve městech, dejme tomu nad 100 000 obyvatel, kde je vyšší koncentrace lidí, a vidíme to vlastně ve všech zemích, ať už v Čechách, tak na Slovensku, tak velmi významně i v Polsku. Přes pokles nabídky ojetých vozů a jejich postupné zdražování roste počet zákazníků starších 50 let, kteří míří k prodejcům aut po dlouhých letech pro svůj vůz. Někdy dokonce i prvně v životě. Mnohdy preferují levnější auta, ekonomičtější auta do města, takže je to preference vlastně malých hatchbacků a benzinových motorů. Tito starší řidiči vlastně nevyhledávají současné technologie, jako jsou velké displeje a podobně, ale v podstatě si vystačí pouze se základní výbavou, jako je klimatizace, posilovač řízení a rádio. My se zatím na ten segment díváme jako 50 let plus. Obecně se dá říci, že ten segment historicky dosahoval kolem 10% v rámci těch našich prodejů a nyní se to číslo blíží dokonce 20%. Z Prahy David Vozdecký, Teatry.